Já vás zdravím, moji milí žáci. Chtěla bych vám dneska ukázat, jakým způsobem odevzdávat úkoly. Většina z vás už to dokázala a ví, jak to správně udělat, a vy, kterým to dělá ještě problémy, tak se teď soustřeďte. Vyberete si váš kurz, ve kterém potřebujete udělat nějaký úkol. Já si jako Karel Tajný vyberu tady úkol, nebo kurz, můžný kurz. Podívám se, jakou v tom kurzu mám udělat ještě práci, takže rozkliknu si záložku práce v kurzu. Vidím, že tady mám první týden opakování, jsou to úkoly, které ještě nemám hotové, takže je to termín odevzdání, vidím tady, do 21. dubna. Tak podívám se na první úkol, je to výklad. Uhu, a mám tady zadání, podívej se na video a až to uděláš, potvrď, že jsi video viděl tím, že zadáš označit jako dokončený. Tady zatím nemám nikde tlačítko označit jako dokončený, tak musím si zobrazit ten úkol nejdříve. Zobrazím samotný úkol, podívám se na video, to já teďka rozklikávat nebudu, ale kdybych to rozklikla, tak se to video spustí. Tady můžu jako Karel poslat nějaký komentář, ale to hlavní, co potřebuji udělat, je pak označit, že jsem to video viděl nebo viděla. To se dělá tady vpravo nahoře v okně, které se jmenuje vaše práce, a pokud je to úkol jenom podívej se na video a tím ten úkol končí, tak stačí jenom kliknout na tlačítko označit jako dokončené. Kliknu na něho a znovu se mě to zeptá, jestli doopravdy mám ten úkol dokončený. Ano, označit jako dokončené. Teď se to zpracovává a je tady vidět, že úkol je odevzdaný a že k němu není připojena žádná další práce, protože to ani v tom úkolu nebylo. Podíváme se zpět na přehled úkolů. Tento úkol už zešedl, protože už je vyřešený. Teďka mám další úkoly. Druhý úkol je procvičování. Dobře, představíme si případ, že Karel už má spočítané příklady v pracovním sešitě a jeho úkol je vypočítej příklady ze strany 5, tak to už má hotovo, a odešli fotku tvojí práce. Pokud nemůžeš fotit, odešli dokument s výsledky. Opět si dám to prostě. Uvidím tady stejné prostředí jako v minulém úkolu, ale mým úkolem bylo odeslat fotku práce. Tak dejme tomu, že už to mám vyfocené. A tady kliknu na přidat nebo vytvořit. Chci přidat fotku, dám přidat a vyberu si, co chci přidat. Chci přidat soubor, protože mám tu fotku už někde v počítači. Kliknu na soubor a vyberu si, že chci nahrát toho zařízení nějakou fotku. Mám ji na ploše, takže najdu si na ploše úkol Karel, kliknu, úkol se tady nahrál, už je tady vidět. Můžu přidat další fotky, pokud bych jich měla víc, ale mám jenom jednu, takže nechám jenom jednu, dám nahrát. Tady vpravo už je vidět, že se úkol nahrává, že to je obrázek, už je tady nahraný, ale protože třeba bude k tomu úkolu potřeba udělat ještě něco, anebo nemám žádnou fotku, tak můžu přidat taky nějaký dokument. Ten dokument vytvořím tak, že vyberu tady v seznamu dokumenty a přímo v prostředí Google můžu vytvořit dokument, který nemusím nikde ukládat ani nějakým způsobem vlastně s ním, nebo nemusím s ním pracovat žádným jiným způsobem, než přímo online. Ten úkol se tady otevřel, ten dokument, můžu tam napsat například, že cvičení číslo 5 vyšlo minus 154,7. A protože se tady ukáže, že všechny změny jsou uloženy na disk, tak to klidně můžu rovnou zavřít. A ten soubor tady pořád je uložený a dám jenom odevzdat. Jo, zatím je ten úkol zadaný, ale musím ho odevzdat, aby byl i odevzdaný. Takže odevzdat, ptá se mě Google, co všechno chci odeslat, co chci odevzdat, obrázek a nějaký dokument. Dám odevzdat a je to
už se to odevzdává a je vidět, že je to odevzdáno. Někdy se třeba může stát, že na něco zapomenete, k tomu přidat. Můžete teda tady zrušit odeslání a vložit tam ty soubory ještě jednou. Ještě může být jiný typ úkolu, takzvaná otázka. Tam se k tomu vrátím. Vidíme, že už máme dva splněné úkoly, už jsou odevzdaný, už jsou hotový, jo? Už jsou šedé, to znamená, že už to je vyřešené. Další může být otázka, poznáte to podle toho, že je to otazníček v takovém rámečku. Když to rozkliknu, nevidím žádnou otázku, musím ji zase zobrazit. A otázka je tady, jak ti počítání šlo? Nebudu odpovídat sem, dolů, do komentářů, ale moje odpověď má být tady. Napište odpověď. Tak napíšu odpověď. Počítání mi šlo dobře. Tak napíšu dobře. Jak ti počítání šlo? Dobře. Odevzdat. Odevzdat. A je to. Jo, tady ještě nahoře se vždycky ukazuje, kolik bodů za ten samotný úkol můžete dostat. Jo, můžete se i podívat, co odpovídali vaši spolužáci. Ale Karel zrovna tady momentálně v tomto kurzu žádné spolužáky nemá, takže tam ani nic neuvidíte. Podíváme se zpátky, takže už máme tři splněné úkoly a poslední úkol je tady, co ti dělalo největší problémy. Můžeme se do toho podívat. A je tady několik možností zaškrtávat. Sčítání mi dělalo problémy, složený zlomek nebo smíšená čísla. Tak dejme tomu, že Karlovi dělalo největší problémy počítání třeba složených zlomků, tak zakliknu a dám odevzdat, to je to úplně jednoduché. Všechny úkoly jsou splněny. Jediné, na co si opravdu dejte pozor, je úkol, který nemá, při kterému nemusíte nic přidávat. I tak musíte odkliknout, že ten úkol jste splněny. Jinak to bude pořád svítit jako nesplněný úkol a vašim rodičům bude chodit v souhrnu, že jste ten úkol ještě pořád neudělali. Tak vám přeju, ať vám to dobře jde, to učení doma a doufám, že se brzo uvidíme ve škole.